závody do vrchu, takže tam nemáme restriktor, tak by pod týče to mělo být nějakých 380 koní a krouťák necelých 600. Takže to už je pořádná porce, takže uvidíme, jak se vám bude dařit s nějakým tím driftem. Tady jste na drifte, žádná rally. Takže honem na trať a rozhodčí jdou. Takže to je Subaru Impreza. Nyní vyhlašuji oficiální přestávku minimálně 30 minut, takže jezdci se mohou dojít najíst, v klidu se občerstvit a doufám, že nám Subaru Impreza neveme všechny kužely. Holky, jak vám se to líbí? Takhle nahlas jsem ještě neslyšel nikoho mluvit, zkuste to ještě jednou, jak se vám to líbí? Super. Jdu naproti. Vy, co mě nevidíte, jdu naproti, tam jste věděli. Jdu naproti, protože tam jsou další dvě naše slečné ostatky. Jak vám se líbí auta? Velice pozitivní. No a co kluci, jak se vám líbí? Vidíte aspoň nějak trošku jako nejenom v té helmě? No. Velice má, takže chlapi přišli dostat do země, jo?